Vidíte, jak je krásně nad Borovicema táhnou pozdní večerní mraky. Je ale ještě krásný srpnový baví léto a ještě snad bude celý září. A já jsem tady na kopci za Prahou a celý den jsem strávil na internetu dopoledne i odpoledne. A hledal jsem biofarmy, projekty, jak v Česku, tak v Německu, a snažil jsem se najít místo i projekt i lidi, kteří by souzněli s tou mou touhou po životě s přírodou a smysluplný práci a komunikaci a vzdělání a zdraví a pohybu. Takže tady mě máte. Nazdar, Pavel, jo. Tak já jsem teda si říkal, že pošlu takovýhle video, jo, aby člověk viděl, jak opravdu konkrétně ten člověk vypadá. Tak já jsem pracoval, žil a hledal celý svůj život na biologických farmách a různých projektech v Evropě, hlavně v Německu. Tak to byla jedna kozí farma, kde jsme měli i koně a zeleninu, tam jsem byl nejdýl, jo. Dělali jsme tam i umění, dělá se to dodnes, to existuje, jo, tam jsem byl 15 let. Tam jsme měli permakulturu a já jsem teda dělal hlavně tu zeleninu, ale dělali jsme i kozí sýr a jezdili jsme na trhy a byl tam umělecký kovář a pořádali jsme tam i koncerty, i pobyty pro děti. A já i dokonce jakoby jazykový kurzy, když jsme hledali český spolupracovníky, jo. No a pak jsem byl v Alpách, v Allgäu, tam jsme zase měli krávy a dělal jsem kravský mlíko a sejra a byly tam koně i ovce a spacování dřeva. A tam to bylo spíš takový jakoby divoký a hodně do takového společenského antroposofického spolku, to bylo blízko města Wangen. Pak jsem byl na ostrově La Palma v Kanárských ostrovech a tam to byla se finka, kde se dělali mandle a roubovalo se to na různý broskve. Bylo to divoký, protože ta La Palma, přátelé, to je prostě sopka uprostřed moře, ne? Větry, ale prostě no, krása, jo? A pak jsem byl blízko Erfurtu, to je bývalý východní Německo, tam zase byla genetická banka, kde se rozmnožovaly semínka vzácných odrůd evropských, středoevropských jabloní, hrušek a takových těch všech ovocných stromů, protože v tom běžném našem spotřebním šílenství, že jo, v těch supermarketech, tam jich je asi jenom 6-7 genetických druhů a kdyby to bouchlo nějak, tak tam nic nemáme, takže tam jich bylo 1500 původních a tam se to rozmnožovalo, no. Takže přátelé, jo, a mimo to jsem hodně cestoval, vystudoval jsem jazykovědu, když jsem se neuzavřel to celý studium, ale mám magistra z jazykovědy, takže hodně dbám na to, aby v té komunikaci tedy, jak si byly zachovány ty principy tvůrčího rozhovoru, jo, aby to někam vedlo. Takže umím perfektně anglicky a německy, to umím jako, jsem studoval ještě anglickou literaturu v Německu, takže to umím jako česky, anglicky, německy. A to je ten velký problém, jo, to je ten velký problém pro mě, protože kdybych býval byl Němec, jo, jenom, tak už jsem na těch svých projektech s těma Němcima zůstal, protože ty to mají skutečně velmi rozšířený a je to tam často dost dobře organizovaný, zvláště v oblasti toho Bramského jezera, kde jsem měl základnu po 30 let. Blízko města Kostnice, jo. Tam je velká valdovská komunita, antroposofická komunita. No jenže já jsem jako i Čech jako poleno a miluju tu češtinu, jo. A vůbec to moje celé dětství, jo, v kterém jsou taky zahrabané samozřejmě ty problémy, do kterých řeším až do dneška, jsou český, hluboce český, a já prostě si nedovedu představit, že bych žil bez češtiny. A nakonec mě jako úplně jako
táhne, taková jakoby vnitřní nutnost, ty všechny schopnosti a znalosti, jo, a zkušenosti, které mám zapojit do nějakého takového českého projektu, jo, a dát to těm mladým lidem. Samozřejmě tam mám i osobní problémy, že tady někde, já vím kde, ale bolí mě to, že je moje bývalá velká láska a naše dcerka, kterým já nemám přístup, a na ty moje starý mladý kolena, jak vidíte, jo, oni jsou jako starý, jo, ale jsou perfektně mladý, protože já jsem celý život dělal sport, byl jsem vysoce vrcholovým sportovcem, ještě jsem učitel tenisu a lyžování, a jedním z mých hlavnějších povolání bylo teda a je ještě i fyzioterapie a wellness, a jsem taky teďko byl v Praze na kurzu osobního trenéra, ale všecko to je takový jakoby bez toho zapojení, jo, do toho slovanského živlu a domova, jo, a bez přátel, jo, který jsou tam denně, jo, a který se chtějí spojit s tím kusem té země, jak já jsem to znal na všech těch místech, kde jsem se jako spojil. Člověk si říká, patří sem a denně jako na tom pracuješ, tak já jsem ochoten vložit veškerou svou sílu fyzickou, která je dost solidní a velká, i zkušenost, a hlavně rozvinout projekty, které můžou být jazykově. Já jsem učil na renovovaných školách, i v Česku dokonce jsem vstupil jako Angličan na ty Hampson School of English, jedna z nejlepších, blízko Malý Boleslavy, jo. Ale mě už to nebaví učit ty lidi, aby jako byli ještě divočejší, a to podnikání, nakupování, jako v těch klasických školách, cizích jazyků. Nebaví mě taky dělat terapii, wellness a ty různý kurzy pro to, aby ty lidi se točili zase v tom víru toho jakoby sportu, jakoby relaxace a toho cestování, kde příroda potom už je jenom jako kulisa, jo. A ty krásné přírodní scenérie se, já musím stát k tomu, to dlouho sedím, ty krásné přírodní scenérie se stávají prostě jenom kulisou pro ten zvláštní potrhalý sport, jo. Takže mě se, já jsem ochotný udělat terapii a léčení pro lidi, kteří smysluplně pracují a bolí je záda, bolí je ruce, bolí je ramena, a jsem schopen pro mladí lidi dát i kurzy, že jo, třeba těch alternativních pohybových technik, že jo, všechny tyhle ty různý věci, co najdete na mých web stránkách. Takže takhle, jo, tak to jsem já, a samozřejmě mám takový velký osobní tlak teďkon, problém, protože si uvědomuji, že jsem opravdu hodně z toho cestoval a hodně lítal a hodně věcí jako vyzkoušel. Samozřejmě tady i umění, které mě hrozně baví, brnkám si na kytaru, kreslím, hraju na flétnu, rád prostě čtu filozofické knihy a tak dále a tak dále. Takže kdo se cítí jako na základně bez textů a myšlenek a obrazů tak, jako že bych chtěl se mnou spolupracovat, jo, nebo na nějakým takovým projektu, tak jo, budu se těšit na vaše kontakty. Jo. Zatím na to. Ahoj, ahoj. Tak končím zase tou oblohou, jo.